Divadlo Letadlo mělo opět vystoupení pro děti z mateřských škol a také z přípravné třídy z Havlíčkovy ulice. Tentokrát průzkumníci dopluli na severní pól, kde viděli velrybu, eskimačku, poznávali stopy a zažili spoustu dalších dobrodružství provázených písničkami Divadla Letadla. A dnes společně letíme do pohádky Výprava za ledním medvědem. Těšíte se? No takže, no ale my dneska nepoletíme letadlem, když jsme letadlo, víte? Čím to, my poplujeme čím? Lodí! Lodí! Tak co, může pohádka začít? Neskazí žádnou legraci, průzkumníci světa znají, teplé věci dnes si balí. Kdo sklí zem pohledem, zkoumáme ji pohledem, na sever jedem. Setkat se s ledním medvědem, můžem hádat, co nás čeká, na sever je cesta daleká. Na správnou průzkumnickou výpravu se musíme řádně připravit. Pravda, na severu bude, co? Zima! Zima! A že si vezmeme, šálu si vezmeme průzkumníku. Ano, děkuji. To je ono, tady máš kapitánskou čepici a tady máš kormidlo, protože ty budeš řídit naši loď. Kapitán! A máme zde také plavčici. Šup! Plavčice, ty dostaneš záchranný kruh. Pevně ho drž. Jsi připravena pomoci všem v nesnázích. A rozhlédneme se tam do té dálky a potom sem do té dálky? Spatřili jste nějaké nebezpečí? Ne! No, výborně! Tak ještě dostanete pádla námořníci, jedno si vem, tak a vyplouváme! Zaber! Lodí, pluje na sever naší lodí, kapitán na moři v dálky hledí. S naším kompasem rozblížím se tam a rozblížím se sem. Ahoj, velrybo! To je určitě velryba grónská, když jsme tak daleko na severu. Ukažte všichni, jak se známe loďky mácí. Na jednu a na druhou stranu držte se, jen abychom nedostali mořskou nemou. Zareagovala jsi výborně, ty jsi skvělá, díky tobě mě nespolkla voda. Zachránila jsi průzkumníka. Zachránila. Ano, zapleskejme, zachránili. Raz, dva a tři. Připluli jsme k těhům grodský hodná odkoupá, kam si houknu všude je sníh, země mrazivá. Pojďte s námi děti zpívat na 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 to. Na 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 na, protože kdo si s námi zpívá, nesmět se usmívá. Cože je tohle? Tohle? To je dům? Aha. Brrr, studený dům zkusíme zaklepat. Je. Dobrý den, průzkumníci. Dobrý den, eskimačko. Dobrý den, dobrý den. To je dobře, že jsem tady nikoho našel.
Hezky, Mačko. Ano. Kde pak tady máte autobusovou zastávku nebo vlak? Vy to tu určitě znáte. Chtěli bychom s průzkumníky a průzkumnicí jet za ledním medvědem. Ale co tě to napadá, průzkumníku? Vždyť tady ve sněhu žádné vlaky ani autobusy, co? Nejezdí, nejsou. Tak, a teď mi prozraďte, co je tohle za zvíře. Je to zajíc. To není králík? Není. To je zajíc, my máme hnědého zajíce v Čechách. A u nás, aby se dobře ukryl ve sněhu, je celý bílý a říká se mu zajíc polár. Správně, průzkumníci. Zajíc polární. Je, a tady máme ptáčka, který bydlí na severu u moře. Jak se jmenuje, je to? Výborně, Racek. Ano, a protože je na severu, je to Racek po? Lární. A co je tohle za zvíře? Polární liška, správně, to jste vy lišky.